Michale, vítej ve Slavě, jaký to je pocit být už se Šívanem? Tak je to neuvěřitelný pocit. Děkuju za přivítání v první řadě a jsem strašně šťastný, že tady dneska můžu být, protože podepsat se Slaví smlouvu je něco, co, o čem jsem snil, takže je to super. Ty jsi přes svůj nízký věk v Ačku Teplic už skoro 5 let, jsi reprezentantem do 21 let, bereš ten přestup do Slavy jako takový plynulý přirozený krok v tvojí kariéře? Tak vlastně v Teplicích jsem začal v 18 letech hrát pravidelně ligu a pak jsem naskočil pomalu do reprezentace a v lize mám odehrát nějakých 90 zápasů, což je super číslo pro mě. A Slavě, jak říkám, je to obrovský krok a jsem jenom za to rád, že se také můžu posouvat a zlepšovat se jako hráč. S jakými cíly do jednoho přicházíš, ať už osobními nebo týmovými? Tak týmovými, začnu těma týmovými, určitě Slavě má jenom ty nejvyšší ambice, takže já bych chtěl se Slaví vyhrát titul a chtěl bych hrát pravidelně evropské poháry. A osobní, tak ty krátkodobí asi určitě v zimní přípravě zabojovat o základní sestavu, protože jsem nechci přijít jako jenom do počtu a že bych hrál za rok, za dva. Chci prostě začít hrát od začátku, takže budu makat a uvidíme, jestli trenér se pro mě rozhodne. Ty už si to naznačil, zrovna na stoperu je tady obrovská konkurence v podobě Simona Deliho, Jirky Bílka, nebo to může hrát Michal Fridrich či Michal Gadu. Jak seš na tohle připraven? Tak jak se na to připraven, to se teprve uvidí, ale říkám, všechny ty, co si tady vyjmenoval, to jsou výborní obránci, výborní stopeři. Všichni patří mezi to nejlepší v České republice a jsem jenom rád, že tady mezi nimi můžu být, protože si myslím, že konkurence je zdravá a že mi tohle to přesně posune na vyšší level, než jsem teďka. Blíží se Vánoce, příchod nového roku, co bys popřál Slavy a Slavistům do nového roku? Tak Slavistům a celý Slavy bych asi přál jenom to nejlepší do nového roku a samozřejmě bych si přál, asi bychom si všichni přáli, aby v létě nebo na konci ligy jsme zvedli ten vytoužený pohár a na podzim si zahráli evropský poháry. Ještě poslední otázka, ty už jsi to naznačil na tiskové konferenci, jak na tvůj přestup do Edenu zareagovala rodina? Tak rodina, to je kapitola sama o sobě, rodina, to já jsem to začátku vůbec nechtěl říkat doma, až bych to měl nějakým stylem podepsaný nebo měl před podpisem smlouvy, ale už jsem se neudržel a řekl jsem to, takže jsem to vypustil mezi rodinu a maminka byla dojatá, maminka plakala a táta na to, na jaký je tvrdák, na jakýho si hraje tvrdáka, tak byl taky dojatý, protože je to slávista a strašně mi to přejou a držej mi palce.